Jeden a jako vždy bude štědrodenní spanilá jízda i v tomto nepříznivém roce 2020. Počasí je extrémně teplý, 10 stupňů nad nulou.
20. Takže to je parádní účast, no, takže je taková blbá doba. Kluci, pojďte! Rávka přijela na motorce. Ať se přijelosí. Vesilé, to mají na od sponzora. Máme fotku? Roman? Já jdu taky. Oči, Roman.